drazí Češi a věřím, že i Slováci. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na oslavách věcí příštích. Neb již zítra, 28. října, stane se rakousko-uherská monarchie minulosti. První československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk v podání moderátora, zpěváka a baviče Vladimíra Hrona pobýval o víkendu v Litoměřicích, respektive na výstavišti Zahrady Čech, která od pátku do neděle nabídla zcela výjimečnou podívanou. Výstaviště se totiž vrátilo u příležitosti z tého výročí založení samostatné Československé republiky do roku 1918. Muži v kloboucích diskutovali u kávy či něčeho ostřejšího v pánském salonu, aby posléze věnovali pozornost i ženám lehčích mravů. Jejich manželky s péry ve vlasech a vějíři v ruce zatím debatovali na vysoké společenské úrovni u sklenky vína v prvorepublikové restauraci. Opodál si malé děti hrály s dřevěnými hračkami, ty starší zase usedali do prvorepublikových lavic a zkoušeli psát inkoustem pod přísným dohledem paní učitelky s rákoskou v ruce. V dobové kanceláři s úžasnou knihovnou za zády zase úřadoval první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. V jednom pavilonu hrál flašinet, z jiného se linul nefalšovaný jazz, v jehož rytmu se vlnila dáma v kloboučku spočívající v náručí elegantního muže v károvaném obleku. Nechybělo dobové sportovní náčiní, ale ani boxerské zápasy v ringu, které zaujaly hlavně pánské publikum. Ženy se zase na módní přehlídce kochaly prvorepublikovou módou, na které byly zastoupeny nejen luxusní večerní roby a oblečení pro volný čas, ale i svatební šaty či negliže. Pokud se někomu na výstavišti udělalo špatně, ihned byl hospitalizován v nefalšované prvorepublikové nemocnici, kde se pacienta ujal lékař se sestřičkou. Všichni společně pak netrpělivě očekávali 13. hodinu. Přesně v tu dobu totiž na hlavní pódium, kde ho přivítal hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček a starosta Litoměřic Ladislav Hlupáč, dorazil prezident Masaryk na koni. Byl nejen důstojný, ale i vtipný. Ochotně se fotografoval s lidmi, kteří ho o společný snímek žádali. Československou hymnu na závěr jejich projevů zpívalo celé výstaviště. Jednoduše řečeno, atmosféra na litoměřickém výstavišti byla poslední říjnový víkend neopakovatelná a zcela výjimečná. Svědky nevšední podívané organizované pro Ústecký kraj společností Zahrada Čech se stalo zhruba 16 000 spokojených návštěvníků.